Zdravím lidi, právě jsem na Solných pláních v Bolívii a tady si můžete všimnout docela zajímavého fenoménu. Za mnou totiž vidíte hory. Za mnou vidíte nějaké hory a můžete si všimnout, že některé hory mají sníh a některé hory sníh nemají a některé hory částečně neuvidět a pak jsou částečně pokryté sněhem. Proč tomu tak je? Ne kvůli tomu, že sníh začíná zhruba ve 4 500 metrech. Ve 4 500 metrech je sníh docela trvalý na těchto horách. Takže si můžete podle toho poznat, jaké hory jsou blízko a jaké jsou mnohem dál. Protože tamhle je třeba, tamhle vidíte vlastně kus hory a teprve potom začíná sníh. A tamhle vidíte jenom sníh. Pokud sníh začíná ve 4 500 metrech, a tam ta hora je bez sněhu a tam ta hora je částečně pokrytá sněhem a teda jde vidět základna. Co to tedy znamená? No znamená to, že jedna hora je bližší než ta druhá. To znamená, že tam ta hora je krásně viditelná a potom následně jde vidět ten sníh a ta druhá hora ne, protože planeta je zakřivená. Díky tomu, že planeta je zakřivená, tak základ té hory se ztrácí za horizontem. Tahle planina je absolutně perfektním důkazem toho, že planeta je kulatá. Ne, že bychom snad potřebovali víc takových důkazů. A tady je to absolutně nádherně, ale dokonale vidět. Zakřivení země.